Držte huby! Paní učitelka zpívá! Držte huby, sestry! Ticho, lidi! Podívejte, už to začíná! Šmarja, pano, to jsem si zazdala. Já bych se nejradši na to už vyprdla. No, to jsme si teda dali. Že jsme se na to radši nevyprdli. Šmarja, pano, co to je, co to je? To jsou vši ze psi. Ještě tak zabejt, kdybych chtěl. Kde pak by něco pozemskýho mohlo takhle vejít? To musíte vidět. Jo, jo, když já na to prd vidím, já jsem si rozsedla brejle. To je sranda. To jsou teda foj. To je sranda, veď. Já to říkala ze začátku, že jsi čumák!